se Zrahové, jak se dívám dolů na to, jestli poslední maličký problém na spojkách na rozdělovači a můžeme začít. Tak předčasně. Já nevím kdo. Ještě aj srandu. Pan starter říkal, že kdo se teď bude spadl se přes hubu. Tarče, prosím. Terče, prosím. Ano, starterový už hrabe, asi se vrátilo 25 roku zpátky, něco o hudebníkách to mluví.